Vítám vás u obchodního sdělení určeného potenciálním zájemcům o terapii. Mě už se dlouho nepřihlásil žádný nový klient, v důsledku čehož se mi radikálně zkrátila fronta čekajících klientů, přesněji řečeno zkrátila se na nulu, přesněji řečeno už žádná fronta není. Mám teď hodně volného času, což mě umožňuje vyhlásit nějaké vstřícné kroky. A tak v rámci vstřícných kroků jsem vyhlásil podzimní cenovou akci, něco jako Black Friday, na terapii. 4 sezení za cenu 3. Jo, to je první vstřícný krok. Terapie je momentálně zlevněná prakticky o třetinu. Druhý vstřícný krok je, že jsem zjednodušil proceduru přijímaček. Takže teďka v rámci této akce jako přijímačky stačí normální pohovor po telefonu, prostě si můžeme kdykoliv zavolat, já si vás trochu oklepnu. Smyslem tohoto hovoru nebude řešit vaše problémy, ale navzájem se oťukat. Já si potřebuji oťukat vás, jestli vás chci do té terapie vzít. Tak to je druhý vstřícný krok. Jo, a tyto dva vstřícné kroky jsou v rámci akce, kterou jsem nazval podzimní cenová akce v terapii, která platí nejspíš asi do Vánoc a nebo do vyprodání zásob, myšleno zásob mého volného času, myšleno případně do naplnění mojí kapacity. Dál jsem vyhlásil další vstřícný krok, a sice velmi jsem rozvolnil svoji pracovní dobu. Já jsem v dobách, když jsem měl nápor klientů, tak jsem měl přesně definovanou pracovní dobu. A jakýkoliv termín mimo tuto pracovní dobu jsem spoplatňoval expresním příplatkem, tak to jsem zrušil zatím na neurčito, protože já mám tolik volného času, že se můžeme klidně domluvit třeba na neděli, jo, nebo na pozdní večerní hodiny, jak se nám to oběma bude hodit. No, takže pokud jste někdy uvažovali o terapii, tak teď je možná ten vhodný čas, abyste do ní nastoupili. Já jsem pyšnej na to, jakou terapii nabízím a fakt mám pocit, že je dobrá. Teďka mi to podpořila moje bývalá klientka Zdeníčka Borísková, nevidomá z Brna, která se mi ozvala, aby se pochlubila, že už je 10 let bez antidepresiv. Jo. Ona byla u mě v terapii před 10 lety. Nadřeli jsme se jako koně. Jo, nicméně jsme dosáhli nějakých výsledků, tak ona mě se ozvala s tím, že ty výsledky prostě čas nerozmělil, neodvál. Ona je bez antidepresiv a pak jsme si pokecali chvíli po telefonu. A působila na mě velmi svěžím dojmem, takovým jako prostě mám pocit, že to funguje. Jo, takže kdyby vás tohle oslovilo, tak se budu těšit, že se tady potkáme osobně na terapii. A přeju vám všecko dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.